Máme 3.6.2022 a chystáme se na závod Bavetta Economy Run. Jako jedna z prvních věcí bude odměření paliva, přesně 1 litru, který potom půjde do těchto 5 láhví a každý závodník si pak natankuje 1 PET flašku. Máme tady uspůsobené pro tyto účely čerpadýlko, váhu, kde odměříme první dávku, odměříme přesně 1 litr, zvážíme a potom to budeme už dávkovat hmotnostně do těch 5 láhví. Tak jdem na to. Takže zkouška čerpadla. Neboj. Řekni, kdy končit? To uvidíš hodinu. Dobrý. Tak, pěkně, funguje krásně. Tak. Nyní si ověřujeme, jestli tady ta plastová nádoba, jestli má ty disky správně. Protože tady máme přesný odměrný válec. Sice jenom na 200 ml, ale tak to aspoň ocejchujem. Nyní tam máme 750 ml. Takže jsme měřením spočítali, že je to 740 gramů 1 litr, takže začneme čerpat palivo. Podle váhy pěkně. A 740. Jo, to je tam, ještě ti tam trochu doleju teda, máš. Tak ještě tam můžeš trochu dát, je tam ještě 730 teďka, takže 10 gramů doplnit. Stříkačkou injekční. Takže 731, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 9,2, 9,5, 9,7, 40, 740, tak. 740 je tam, takže. A máme přesně odměřené 740 gramů paliva. A jdeme na další. Tak. Zmáčkneme tara. Jo. Dáš plaštičku, no a já tady zapnu to naše čerpadýlko. Kde můžeme pěkně otáčet a regulovat rychlost čerpání. Ještě trochu, ještě trochu. No, no, no. Už stačí. Tak, 733 a zbytek tam dáš injekční stříkačkou. A jdem. 34, 35, 36, 8, 9, ještě, stop, ještě, počkej, vydrž, stop, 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 a už je tam 740. Dobrý. A jo. A jdeme na další. Celkem jsme natankovali 20 flašek, přesně
1 litr 740 gramů paliva do každé flašky. Tak umisťujeme značky na důležité odbočení. Leze dolů. Dobré. Tak, teď to přivrtáš. Tak, pojďme na to. No, a teda ještě jedna věc, která se bude muset udělat, tak stříknout sprejem pro vyznačení odbočky. Pro jistotu to dáme kousek dál. No, takže tady. Tak jedeme na to. Blízko. Tak. A je to. Je to označené. No, to je taková nebezpečnější zatáčka, kde se budou muset všichni rozhlídnout zprava zleva a pak až teprve vjet na cestu. Tak ráno před závodem jsme na chystaní tady na registraci závodníků, už tady čekají lidi na registraci. Budeme vyčerpávat palivo a předávat čísla startovní. Tak jsme teda naproti škole v Berihošti. Na fotbalovém hřišti, kde už teda probíhá registrace závodníků, vyjíždějí nádrž, no ty zbytky v nádrži. Jsme odbavili 5 lidí a na zbytek čekáme. Jo, druhé si dej do nádrže, co nejhlouběji a jdeme. Jo? Tak, tady máme přípravu strojů na start. Už tam jenom tak se kam, už tam to znamená. Už tak si to nakloň, víš, jako na stranu. To
už to už jenom se vzduch, takže to už, už tam asi nic nebude. Asi všechno. Jo? Na ten zbytek budeš muset vyjet. Jo? Jo, na rezervu a až do mrtva. Jo, a rovnou tě asi zaregistrujeme, ne? Jo, jsi tady, ty seš... 14. Jan Havelka, jo? To jsou litry odměřený, jo? To jsou odměřené litry, přesně tak. Je to na váhu, takže je to prostě do kapky přesně. Jo, je to podle váhy. Když to asi nedám, to paťka, až najedeš, tak já vím, za 3 kilometry maximálně. Je to vlastně pravda, že? Kdo bude poslední na trati, vyhrál. Takže, takže ty seš číslo? 13. 13, šťastná 13. Vladimír Adámek. Chceš být šťastný? Na diplomu jako... Jméno, přesně. Jo. Já jsem ještě... Měl jsem stříkal novou nádeř, aspoň základem. Takže 13. Připrý zvuk, číslo a čistovečku, prosím. A potom, jak to, jak vyjedete tu nádrž, tak přijdete sem a dostanete litr paliva, jo? A ještě vám napíšeme stav tachometru, aby jsme měli nějakou kontrolní... Tak... Mi to tady nechá, to pojištění. To si pak vezme. Dobře udělali. A ten kanister, ten kanister vlastně může nechat tady, že? Ten tady nechat, no. Můžeš nechat tady. Pěvný, jo. Teda to pěkně, no. Děda, že už nemohl jezdit, tak jestli to někdo nechce, nebo to má vyhodit, říkám v žádném případě, říkám. Vyhodit škoda. Tak, další pán na holení, tady koukám 207. Velbloudí. Ano, Jaroslav Šičný. A chceš být uvedený na diplomu jako jménem nebo přezdívkou? Jara. Jo, takže dám přezdívku. Tady taky řádně vytuněný stroj. Není vytuněnýho, akorát to solení, no. Není pěkný, no. To žvaluje jak rohové. Tak, kanistr. Máš taky šesku. Jo? Jo. Takže to půjde sem. Jo, a to si strč co nejhlubě do nádrže. Je celkem dobro. To je vychytávečka, co? Málo dám. Teď už to sáje vzduch, takže to už asi možná. Málo dám. A zbytek jedeš. A to je pro dva, ne? Pro jedno. Nikdy to mělo být tam u toho komína, ne? Tam. Tam u toho komína, že? No. Ale podařilo se nám zajistit zázemí nějaký, že tady záchod a přidají občerstvení. Nechal jsem to odřít, že jo, počasí hlavně o nich moc, potom si změnili ohlízený pohled, tak mě bylo ošetří, že měli pána, nebudu hladná rybalka, že to odřekl na poslední chvíli nějak lopat. No. Zabalit víc, jako než... No, já
Kolik to má nádrž? 4 na 20 tam čaku. Aha. Je tak to bude kubět. Udala bych na věku. Ale budeme potřebovat ještě to. Dones, tady kali. Máš flašky prázdný. Aha, prázdný flašky. To bude prázdný flašky. Jak to dlouho vrčí na kartu? To bude ráno, je to bylo. Tak vyjet, no, to je kousek, tam, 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 to jsem taky viděl, ale takže připravit a lít do nádrže. Dobrý. Tak, nalitý. Všichni nalito 1 litr. Děkuju, děkuju. Máme benzoš. Já to vyměním. Na práce. Se kontrolujeme. To bude na finále. To bude na finále. Uvidíme. Kdo to má poladěno? Jaký to se nemůže? Tak, už vydržte. Za chvilku vám dáme... To ještě je pár metrů, že? No, no. To člověk nikdy neví u toho. Vítek se dopije. Děkuju, děkuju. Mokře se už na to. Děkuju, děkuju. Jo, dobře, poladil, nevíš, určitě. No to poladil, to mají, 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 to mají. Je to značený někde, kde je to důležitý, jsou fláknutý šipky dřevěny růžovou svíťavou barvou, jo. Jsou ještě doplněny na zemi značením, většinou při pravé straně silnice, jo? A tam, kde nejsou šipky, ty dřevěny a jsou jenom na zemi, tak jsou většinou tam, kde je jako uvedený ten směr. Jo? Standardně se jede po hlavní pořád, že? Jede se jako v podstatě jakože hlavní silnice. Jo? Vždycky od každého značení, jo, kde se uhýbá, jo, tak potom je to furt rovně až do dalšího značení. Jo? Někde na dlouhých úsecích, jo, kde je to třeba křižovaný, tam jsme hodili šipku rovně, jo, ať teda jako víte, že jste se nestratili a že máte je teda rovně. Jo? Takže v zásadě se drží až k tropkám levá, jo, a potom vlastně budou tři pravý a pak zase všechno levá, jo. Postupně, co vyrazíte pak na tu hlavní, co vede jak kdyby od dubu na Prostějov, to je taky dlouhá rovinka, asi 6 km, jo, lehce se stáčí doleva, pak doprava do Prostějova ke Kruháču, tam třetí výjezd, jo, prostě, je to tam značený, jo, doleva prostě odbočit se zase zpátky na Bedihošť, jo. No a tady, pokud bude ještě šťáva, tak prostě nebudete zajíždět sem, jo, ale pojedete prostě pořád rovně, jo, furt a další kolo, jo. Je to co nejjednodušejš to šlo, trať je rovinatá, co nejvíc to šlo, jo, najít jako a... Jak se říká, děj se vůle a lahva. V
poslední vyhrává. Poslední na trati vyhrává. Takže to je všechno. Teďka se přesuneme teda k hlavní trati, jo, kde teda snuluju kilometr, abych mohl načítat ty kilometry ještě pro ty, co nemají tachometry. Jo, a pak teda se to bude zapisovat. Kdyby náhodou, jo, každý si určí svoje tempo zvlášť, jo, prostě můžete jet ve skupince, můžete jet jak chcete, jo, klidně full gas, jo, ale prostě ostatní pojedou pomalejš a já pojedu za tím posledním, jo. A zase nemusíte teda jako tahat 25, protože ten diesel by mě fakt ubil, jo, jako, ale jako pojedu až za tím posledním, takže pokud, jo, v kritické okamžik, jo, kdy už bude opravdu sucho v nádrži, jo, vám to dojde, jo, tak můžete zavolat na ten telefon, co máte na těch mapkách, jo, to je na mě, ale i tak budete muset chvilku počkat, než teda dorazíme, protože před váma mohou už pak zasušit někdo jiný, jo, nebo takhle, jo, takže, jo, až se tam postupně dokudrcáme, tak zase vás tam pak nabereme. Jo, kdyby někomu se stalo cokoliv v nastroju, že by to nešlo spravit, jo, tak ho můžu naložit do auta, je potřeba jenom sklopit zrcátko. Jo. Nějaký vrcek tam mám, takže by neměl být s tímhle problém. Sklopilo samo na dejnici. Jo, jedete za plného provozu, jo, tak prosím vás opatrně, jo, prostě někde hod se nedá, jo, vyjíždí se, jo, přes křižovatky, jo, takže někde jsou tam ty hlavní trasy, takže tam jako opatrně, jo, ať vás něco nesmete, jo. Jo, přece jenom jako jde o zábavu a nemělo by jít o život. Dobrý. Když budete chvilku vrčet na místě, tak jako čekat, až přijede auto, tak se nedá nic svítit. Jo. Dobrý. A nebo to chcípnout, no. Takže to je tak zhruba asi všechno, snad jsem, jako kdybyste měli někdo nějaký dotaz, jo, klidně se ptejte, teďka máme ten až prostor. Až vyjedeme a nebude se koho ptát, tak nás napadne. Jo, jinak potom, až budete mít zase benzín jako z auta, jo, tak můžete si to buď dojet zpátky, nebo se některou ze spojnic podle mapky dostanete jako kratšeš sem, jo, tady se sejdeme, jo, a pak všetci zase pojedem na to jídlo a tam se to jako... Vy máte všechny sladky, že? Dopíše. Já nepodvádění budete. Jo, takže sraz potom teda tady a... Pak půjdem společně. Takže jdeme na to, jo? Takže teď se teda přesuneme na hlavní trasu a tam to odstartujeme, jo? Tady se startovat nebude? Jo, nastartujete si to až tam, jo? Dobrý. Je to jen kousíček. Uvidíme. Zalíbí na to. Nestartujte ještě. Je brzo. Šetřete palivem. Já si přejedu. Budeš to, Richarde? Počkej, vydrž. Tak. Start závodu se blíží. Jo. Co nalívat?
Jede tam něco? Ne. Start. Tohle je stav po 5 kilometrech, kdy už je rozdíl mezi nejrychlejším a nejpomalejším, tak skoro 2 kilometry. V těchto místech zhruba, v těchto místech kousek od Tovačova se nacházím a za chvilku budou projíždět závodníci. Je to teďka zhruba po nějakých 5 kilometrech jízdy. Thank you.
závodníci mají už za sebou přesně 10 km a pokračují na další zlom trati, který se nachází za další 4 km zhruba. Jak se jede? Dobrý. Super. Super, paráda. Jo. Jo. Máte nějakých 12 km teďka zhruba. Tak jo. Nyní se nacházíme tady v Citově, kde za chvilku přijedou závodníci. To je zhruba 15 km od startu. Nacházíme se nyní před obcí Biskupice a jezdci mají teďka bezmála takových 25 km za sebou a zbývá jim 15 km do průjezdního bodu v Bedihošti. Nyní budu odbočovat na hlavní cestu, která vede
až do Prostějova. Bohužel nám už jeden závodník odpadl, praskl mu bovden od plynu, takže to musel zdát. Dobrý, až do Prostějova, dobrý, můžete jet. Tak závodníci se nacházejí právě na kruháči v Prostějově a zbývá jim tak 3 km do Bédyhoště, kde budou mít za sebou prvních 40 km ujetých. Závodníci mají teďka jedno kolo za sebou, 40 km je to a pokračují druhým kolem. Diváci tady koukají. No a teď začnou postupně odpadávat v druhém kole. Tak další dva. Projíždějí prvním kolem. Pokračuj dál. No jo. Jaké jsou pocity? Super, super, super. Po 45 kilometrech. Jo. Aha. Teď to začne být zábava za chvilku. Přesně tak. Nyní se nacházím na metě zhruba kolem 53 km od startu. A závodníci ukrajují druhé kolo 40-kilometrového okruhu a tady bych už pomalu začal očekávat, že jim bude docházet benzín, protože mě osobně už jenom takových 12 kilometrů vydržel a už mi to bylo. Zdar chlapí! Tachometrově, no, vzhledem k tomu, že auto mi trošku přeměřuje, tak můžu je tak 25-27 km za hodinu závodníci. No a tady už se blížím do místa, kde mě osobně začal docházet ten benzín, což bylo 65 km od startu. Takže mě v podstatě všichni překonají. Tak máme tady prvního závodníka, kterému došlo palivo. Je to suchý. Jo, tak jsi první, člověče.
seš první, kterému to odešlo. A normálně jsme trumfl asi o půl kilometru. Mě to chciplo, tehdy jsem to zkoušel. Takže máš zhruba 66, 66,5 možná. Jo, 66. 66 kilometrů. Krása. Tak jaký máš toho pocit? Super. Bolí mě záda trošku, ale jinak pecka. Jo. Akorát jo. Mi teda třikrát asi spadlo řetěz, no ale jinak jo. Jako... Aha, já jsem si právě říkal, že zastavuješ občas. Jo, ale ty jo, no. Super. Jíkov, koukám, Jíkov 12. No. Závodník už má 73 kilometrů na to a stále jede. To jsme teda opravdu nečekali, tak vysoký nájezd. A tady možná zrovna končí, zrovna teď mu to chcíplo, že by skončil. No, ale pěkných 73 kles. Tak co, konec? Konec. Tak máš nějakých zhruba 73 kilometrů, což je vynikající. Jo. To už je skoro 1,25 litru na 100. Já jsem říkal, já nechci, aby mě to chcíplo prostě. Jaký máš to pocit? Dobrý, budu mě prdel. Jo. Ale už to asi dvou už to odešlo na 660 kilometrů. Tak to teďka ještě objíždím. Já jsem právě říkal, no. Tam projel jsem aspoň těch 65 kilometrů tam. No. Tak, no. Takže jako všichni mě trumfli, jako. Dalo by se říct. Tak jo, teďka budeme muset počkat na Richarda. Jo, tak. Došlo tady o pár set metrů, o 100 metrů mu došel benzín. Nazdár! Tak to je teda sranda. Tak to je super, tyjo. To je fakt jenom o nějakých kolik, 100 metrů, no, 150 metrů. Tak jo. Já za ním zajedu, udělám si rozhovor. No, takže nějakých 73 kilometrů zhruba, jako. Dobrý. No vynikající, jako, všichni jste mě trumfli. Jo. Tak jaký máš toho pocit? Dobrej, akorát ten zadníček. Zadek, že jo, zadek bojí. Ale jinak super. A no. Špicově připravenou trať. Jo. Označený, paráda, spokojné. Jo, dobrý, děkujeme. To je fakt jenom, říkám, 100 metrů, 100 metrů jste od sebe. A ty kdo? Já nevím, jak on, je to nějaký místňák a... Tak on vyhrál. Ne, ještě je na trati jeden před ním. Jo. Ještě. Takže budeš asi třetí. Asi nejmen... třetí teda. No, tak. Tady vidět ten rozdíl mezi jednou bobetou a druhou bobetou. No. Máme tady absolutního vítěze, který dal neuvěřitelných 83 kilometrů se svojí bobetou. Jaký je to pocit? Zhruba 83 kilometrů. Dobré, na jeden litr, ne? Takhle pěkně u lavičky, co? No, právě. Tak. U lavičky. Paráda. Jo, tak to bude tak 1,15 litru na 100. To je neuvěřitelné. No, protože je to upravená taky. Druhej za tebou měl 73 kilometrů, takže si zhruba o 10 kilometrů ještě překonal toho druhého nejlepšího. Co, já už jsem poslední. Ty jsi byl nejrychlejší. Nejrychlejší. No, ale nikdo už tě jako to netrumfne asi. Já na tu spotřebu. 83,3. No, tak vidíš to, 83,3. No. Ještě lepší, než jsem ti řekl. No. Ne. Nic. No. Takže dotankujem a jedem do cíle. Takže mám 8 lidí a jeden byl mimo hned na začátku, takže jo.
To je všechno teda. No tak asi jo, tím pádem. No. Tím pádem je to všechno. Jeden to, co ten vytrhl ten no, to šoupátko. No, no, ten, no, to molí. No, takže? Takže teďka návrat na základní. No. Ano, a jaký byl nejhorší nájezd? 52,9. 52,9 byl nejhorší nájezd. Ano, no, tak to... 52, 53... Pak už to šlo v rychlým sledu. Jo. 76, pak 73. To byly ty dva vedle no, sebe, co no, jsem no, tam snil. No. Aha, dobré. Tak jo? Teďka bych... Jdeme na fotbalové hřiště. To už tam máš toho dost? To už máš až do Prahy, prosím tě. Tak se tam chystám. Vidí, do Prahy ti stačí 2 litry. Teď se tam tady, zbery hoště. Do Prahy a zpátky normálně na jednu nádrž. Vítěz. To je brutální. To je opravdu brutální. Kde je to z auta ještě? Tak jedem. Vítězný závodník se vrací do místa startu závodu. Nasadil taky tempo. 70, no 60 km za hodinu. Co to dá? Benzínový 83 km. 10 km víc jak jo. Zpracovávání výsledku. První kolo dobré, ale do druhého se to začalo hlásit. Já už jsem říkal, co tak nás vedává. No pak jsou kluci ještě přišli později vzadu. Takže děkuji napřed, než teda to rozdám, tak všichni teda poděkuju za účast, jo, jako bylo to paráda, počasí vyšlo, nemá to chybu. No a nebudu to zrovna protahovat, takže v celkovém pořadí 8 se umístil jezdec Jan Havelka. S nájezdem 52,9 km a s potřebou 1,89 litru. No, už není to zase tak špatný. No, takže gratuluji a příště třeba trošinku jinou taktiku, jinak naladit a třeba to bude lepší. Tak. Na sedmém pořadí máme jezdce Honzu Šikuta. Na je to 53,1 km, spotřeba 1,88. Dobrý. Takže gratuluji. Tak, na šestém místě máme jezdce Jirku Trávnička na stole. Na je to 62,1 km. A spotřeba 1,61. Když uvážíme to, že ta Stella má ty malinký kolečka, jo, tak vlastně ujela jakoby dál. Kdyby měla ty větší kola, tak by to bylo možná dál. Ale v každém případě gratuluji. Děkuji.
Tak. A. Patrik Dux garáž. Jo, už to vidím. Takže páté místo. Najezd 66 km. Slušný. A spotřeba 1,51 litru na 100. Patrik Dox garáž. Jo, to jsem já. Takže gratuluju. Děkuju, děkuju. Velice slušný výsledek. Děkuju. Na tu váhu. Tak. No a teď tu máme jednu 207. Spotřeba 1,42 litru. Na je to 70,6 km. Čtvrté pořadí Josef Olša. Z Liberce. Takže gratuluji. A příště zkusit si jinou taktiku. Třeba to vystřelit, že to jak Slávek. Tak. Teď tady máme další 207. 73,3 km. Spotřeba 1,36. Třetí místo Jára. Takže gratuluji. Díky. Vynikající výsledek. Slib není špatný, ale jsou tady víc víno, tak... Příští rok uvidíme. Díky. Takže gratulujeme a děkujeme. A máme tady druhé místo. Ujetých 73,5 km. To sluší se říct, že je to o 200 metrů dál než třetí místo. Škoda, že jsme nemohli zaznamenat tu ekvilibristiku. No, je to tam, je to tam. Mám to tam, ale je to z dálky 200 metrů, takže to už uvidíme. Měříme potom ještě. Zkusím to zazumovat. Poslední kapky z karbu, že? Vyhrací mouchy. Takže druhé místo, 73,5 km, spotřeba 1,36, Vladimír Adámek. Takže gratuluji. Myslím, že je to velmi dobrý výsledek. Nečekal jsem. Tak a máme tady letošního šampiona. Já ho podezřívám, že on za jízdy vyrábí ten benzín, protože to jinak není možný. Jo? Ale nicméně teda 83,3 km. Spotřeba 1,2. To je prostě neuvěřitelné. Miloslav Přikryl. Gratuluji. A já ti řeknu tu taktiku. Já jsem druhý kolo celý couval, aby vás tu tolik nesralo. Prostě ďábel. Takže ještě jednou teda děkuju za účast. Bylo to pěkný. Já doufám, že příští rok by nám to mohlo být taky tak. Nelilí. Karty se trošinku rozdali, jo, ale teďka uvidíme, jak kdo se vycajkne ten příští rok. No. Tak děkujeme.